Když se dva lidi fakt nesnášej a najdou se pak na tom někde na tom poli. To musí vypadat hezky. Ano, tak jako bůh ví, jak to může končit nebo to, ale většinou, co jsem teda hodně zažil, tak hodně kluků, co tam chodilo, třeba nemělo takovou fyzičku, nebyli třeba tolik netrénovali, spíš jenom jako... Ale měli ráno, jo, třeba. To třeba jo, ale měli to třeba na prvních 20 vteřin, do toho ta nervozita. No, že jsme jezdili na fotbal, jakoby, na výjezdy se říkalo, jo, na výjezdy, takhle, tak to byl spíš jako bordel nebo to, ale já jsem většinou byl klidný tady v tom všem, já jsem si to nechal až prostě na ty, jenom ty rvačky, tak jsem to měl jak ten sport. Chodil jsem hlídat na víc míst, většinou na každém zápase jsem byl někde jinde, nějak mě střídali, spíš když jsem byl na hostech, že když tam byl Baník Ostrava, tak tam byly jaký perličky, to bylo, ale pak se tam strhla velká rvačka, velká mela, protože nějaký kluci od nás ze sekuritky, tak měli provokovat je tam. Zase, když tam boxer přijede do ciziny boxovat, tak většinou je to, že jede jak prase na porážku, se říká. Ty jsi měl skvěle rozjetou kariéru jako boxer, pak se stal trošku průser, doping, můžeš, nebo chceš o tom trošičku mluvit, můžeš nám do toho ťuknout malinko, kde se stala ta chyba? Je pravda, že IQ 130 mi naměřili, když jsem byl malej. Ty vlastně jsi přede mnou další děkuju, hrdina mýho mládí. Děkuju. Já jsem třeba vždycky si přál chytit dres, nikdy jsem žádný nechytil. Jsi jakoby naprosto výborný obránce, který tu svoji hru dělá fakt jako dobře a bez tebe by ta Sparta prostě byla horší nebo to, a i když, já nevím, si tam pak drknul do nějakého kameramana. Jasně, no, měli jsme nějakou dohodu s různýma jinýma fanouškama, jakoby co byli taky chuligáni, třeba ze Slávie, Baníku Ostrava a takhle. Nikdo nikdy nebude volat policajty, nic podobného, takže vlastně nějak jsme se tam porvali, za to nás chytli, dostali jsme podmínky a do toho jsme ještě měli jeden problém a to byl podobný princip a to bylo u stadionu Bohemky v Dělíčku. Je tady další díl Red Cardu. Díky všem, kteří nás podporují na Hero Hero, kde najdete více obsahu a bonusy. Mým dnešním hostem je spartianská legenda, MMA bojovník a boxer. Nekompromisní Spartan. Spartianský chuligán, který umí rozdat opravdu velký granáty. Bývalý člen Menzy. Je členem organizace RFA. David Spartan Hošek. Ahoj kamaráde. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Prosím tě, začneme hned z ostra. Ty jsi udělal teďka přestup nedávno, co si myslíš o OKTAGONu? Řekni mi to. No, tak přestoupil jsem samozřejmě kvůli financím, ale zároveň kvůli tomu, že jsem nedostal v OKTAGONu prostor. Na titulový zápas. Na titulový zápas, přesně tak. Ale... nebudu organizaci nějak jako pomlouvat nebo takhle, samozřejmě je to dost dobrá organizace a myslím, že mají hodně dobře našlápnuto a hodně známá, jdou na to fakt dobře, takže super, byl jsem moc rád, že jsem v takovéhle organizaci mohl být a teďka vlastně jsem v RFA, což je vlastně to stejný, jenom ještě to nemá u lidí takové jako zájem nebo neudělalo si to zatím tak dobrý jméno. Tak to je nová organizace poměrně. Tak, že nová, takže já jsem tomu dal prostě šanci, něco jak když někdo přestoupí, já nevím, z nějakého týmu do druhého, no, ve fotbale. Jasně, takže vlastně ty jsi pro mě takovej běc, takovej jakoby kvalitní zápasník, že by si měl jakoby trošku někam jakoby posunout do jiný sféry, chápu to správně, tu organizaci. No, tak nejenom já, ale samozřejmě víc zápasníků měla ta organizace o ně zájem kvůli tomu právě, aby mohli jako udělat dobrý jméno té organizace, tak snad mě berou jako jednoho z nich, že prostě, ale myslím, že jo. Davide, řekni mi, ty seš, o tobě to málo, možná málo kdo ví, ty máš IQ, tobě naměřili IQ 130. A ty si jednou řekl, že IQ se vyvíjí podle toho, budu tě citovat, podle toho, jakou společností se obklopuješ. Jak jsi na tom podle tebe teď s IQ? Jo, je pravda, že IQ 130 mi naměřili, když jsem byl malej. Já nevím, kolik mi bylo už přesně, 10, 12, 11, něco takového.
Pak jsem se ještě dělal jednou IQ test někde na počítači, tam to bylo, že musím zaplatit SMS-ku poslat a přijde mi výsledek a tam mi to taky vyšlo 130. A nevím, no, těžko říct, jaký IQ bych měl dneska, přece jenom, já nevím, někdo tvrdí, že ránama do hlavy se trošku hloupne, někdo zase tvrdí, že to není pravda. Sám nevím, ale zase člověk taky může být chytřejší teďka, než když mu bylo 10 nebo 12. Ale jak je to s IQ, úplně přesně nevím. Musel bych si to asi někde to nějak vyzkoušet nebo zkusit prostě. Jasně. Je to ale možná něco na tom bude. Člověk, který se oklupuje nějakým druhem lidí, nějakou skupinou lidí, tak asi si myslím taky, že na to IQ a na toho člověka má to vliv nějaký, že toho člověka to jakoby formuje, že on některý to možná někam posune vejš, ale někoho to třeba může jakoby trošku sestřelit. Jo, tak určitě vždycky každý říká, jakoby, že když se člověk obklopuje, já nevím, nějakýma úspěšnýma lidma nebo chytrýma, je to vždycky pro něj lepší. Samozřejmě, když já nevím, třeba člověk hodně čte knihy, tak taky bude chytřejší, jo, než někdo, kdo je vůbec nečte a podobně. Tak je to prostě o člověku a určitě i o těch lidech kolem, s kým se bavíme a tak. Davide, o tobě se ví, že jsi měl podmínku na 5,5 roku, ale to ti bylo 19 let. Můžeš nám říct, za co, prosím tě, co jsi vyvedl? No. První, takhle, já jsem chodil na Spartu a byl jsem tam jako chuligán. Ano. Chodili jsme na různé rvačky a dělali prostě různou neplechu. Samozřejmě jsme chodili na fotbaly, fandili jsme, co to šlo. Promiň, já tě přeruším, o těch rvačkách a o těch neplechách a o kotli, který si vlastně měl možnost hlídat, ano. Tak o tom se budeme bavit. Až na Hero, ale pokračuj. OK. No a vlastně měli jsme nějakou dohodu s různýma jinýma fanouškama, jakoby co byli taky chuligáni, třeba ze Slávie, Baníku Ostrava a takhle, že nikdo nikdy nebude volat policajty, nic podobného. Takže vlastně, když jsme se někde porvali, tak to bylo prostě mezi náma, braný trochu jak sport, nebo jak to mám říct, ale mezi náma. No. A my jsme jednoho dne vlastně zahlídli nějaký slávisty, běželi jsme na ně a oni to nebyli chuligáni, já jsem to nevěděl, protože jsem sám žádný ty slávistický chuligány neznal, možná tak Matuše Juráčka, který tady byl. A nějak jsme se tam porvali, za to nás chytli, dostali jsme podmínky a do toho jsme ještě měli jeden problém a to bylo podobný princip a to bylo u stadionu Bohemky u Dělíčku, kde vlastně nás bylo asi 9 kluků a vyběhlo na nás snad 40 lidí. Hrozná přesila, ale víceméně to tam někdo jakoby uklidňoval, že se nestrhla z toho žádná obrovská rvačka, bylo takový jenom minimálně. No. Ale za tohle oboje jsme dostali podmínky i zákazy vstupy na fotbal. Já jsem se chtěl zeptat, jak vycházíš dneska s Matušem Juráčkem? Jo, dobrý, ale já vlastně jsem Matuše poznal na hřišti na Františku, to bylo, kde jsem chodil do školy, na nějakých takových těch fotbalových turnaje, nebo jakoby fotbalový turnaj pro školy. Ano. A v tu dobu já jsem nebyl ještě žádný chuligán a jeho škola vlastně prohrála snad všechno, co se tam hrálo a Matuš dal úplně v posledním tom zápase, úplně když už to tam končilo góla a řval tam na celý kolosum, dával si triku a to a já jsem řekl, to je frajer. Jako, a měl by tetovanou Slávy v té době? Tak ne, to asi ne, to jsme byli mladí. No a jakoby víceméně mě ten člověk přišel jako tímhle sympatický, že to je takový jako blázen nebo tohle, takže jsem ho znal dřív, než chodil na tu slávy. No. Hele, chtěl jsem se zeptat, ty jsi měl skvěle rozjetou kariéru jako boxer, pak se stal trošku průser, doping, můžeš, nebo chceš o tom trošičku mluvit, můžeš nám do toho ťuknout malinko, kde se stala ta chyba? Já už jsem vlastně, já jsem tohleto říkal hodněkrát a všem vysvětloval. Chyb tam bylo víc, měl jsem nějaký problémy celkově životní. Vlastně jsem se stával z takového toho mladíka mužem. A to je moc těžký přechod, jo, najednou musím všechno jakoby řešit sám a takhle. O tátu jsem přišel a hrozně moc takových problémů.
A vlastně mě když jakoby chytli, tak já jsem vůbec boxovat a zápasit neměl, když mě chytli. A měl jsem nějaký volno, měl jsem se připravit na něco úplně jiného a takhle. Takže vlastně, když mě chytili, tak vůbec mě ani kontrolovat neměli. A já jsem hlavně si ty, jakoby nějaký tyhle ty látky dával kvůli tomu, abych se jakoby zotavil. Mm-hmm. Abych se připravil, abych mohl dál pokračovat v tom sportu, ale do budoucna. Ne, že si to sním a za 2 týdny už budu boxovat. To vůbec plánu nebylo. Jo, takže boxery furt něco bolí, jo, rameno a takovéhle věci, takže já jsem to bral, abych se prostě zotavil z tady toho důvodu. A do toho mě nějak na poslední chvíli zavolali, že jim někdo vypadnul v boxu, ať jdu a boxu, takže jsem samozřejmě šel a byla to asi chyba, nebo jako chyba. Teď už je to minulost, naopak, já jsem si to přešel, tohle, najednou mě lidi znali, o tom jsem taky všude jakoby říkal, že vlastně pro mě to byla špatná reklama, ale furt reklama, takže dneska už je to za mnou a už to jako neřeším, dávno už žádný trest za to vlastně nemám. Myslíš si, že tam se začal ten tvůj přerod, že jsi přesedlal z toho boxu do MMA? Ne. Kde se to stalo? Kde se to tobě zlomilo, že najednou si řekl, tak já toho boxu teda nechám. Jo. Samozřejmě je to dobrá prevence, samozřejmě box, MMA to tady v ruce, samozřejmě, ale kde se to stalo, kde byl ten zlom? No, tak zlom byl hlavně třeba kvůli financím, že boxu jsem dostával jako minimální částky, tam byly peníze, ale v cizině, ale zase, když tam boxer přijede do ciziny boxovat, tak většinou je to, že jede jak prase na porážku, se říká. A tady, jakoby, když jsem boxoval v Čechách, tak to bylo fakt bídný finančně. Dneska už je to třeba lepší, nevím, to musí vědět kluci, co tam boxou, ale bylo to fakt bídný a mě už dlouho přemlouval trenér do toho MMA. No a prostě po nějakým mým 7. zápase už jsem se rozhodl, že prostě jdu. A taky, že jo, já jsem hned první zápas v MMA dostal víc, než za celou dobu v profi zápasech, v boxu. Takže hlavně to, ale jako celkově mě se ten sport prostě líbil. Už dávno se mi hrozně líbilo malý rukavičky v kleci a tohle. Jenom prostě já jsem měl takovou nejistotu, jo, že já umím jenom ruce a jdu najednou proti klukům, co kopou, hážou na zem, na zemi škrtějí všechno a strašně moc věcí jsem neuměl. Takže pro mě hrozná jakoby nevýhoda a uměl jsem jenom ruce. No a vlastně až do dnes jsem se snažil procpat ruce, abych jakoby v tom MMA hlavně boxoval. Ale dneska už za sebe můžu říct, a co tak poslouchám od trenéra, od kluku a vím, jaký jsem na tréninku a tak, že už se prostě cítím víc jako MMA zápasník ve všem komplexním, že umím jak boj na zemi, tak kopat, tak boxovat, všechno, no. Takže je to jako taková, jakoby ten zápas v tom MMA, takový, jakoby, já vám to možná řeknu hlupě, ale jakoby chlapští, jakože to je jako víc jakoby mužčí jako než ten box. Přece jenom box je taková jakoby technická věc, jo, technický boj, jo, tam rozhodují určitý takový jakoby věci v tom boxu, ale vlastně v tom MMA je to takový jako plus minus jako třeba na ulici, jo, že tam jako ty pravidla samozřejmě jsou, ale není to tak jakoby omezený, jo. Necítíš jakoby, že tam ten sport v tom MMA je takový jakože opravdu mužnější? Jako jeden na jednoho, jo, ve smyslu. Je to víceméně takový jako víc kontaktní. Ano, že vlastně MMA pochází z valetuda a valetudo je v překladu přeloženo jako všechno dovoleno. Ano. Takže je to takový jako je to dá se říct chlapský, že prostě nejsou tam ty pravidla tolik omezený, že v boxu jsem hodil facku. Už mi brali body a nebo jsem soupeře trefil někam sem. Ano. Sem, protože on se tam takhle nahnul a spadnul na zem a mě za to diskvalifikovali. V MMA vím, že by to bylo čistý KO. A takže je to, dá se říct, v něčem tady v těch věcech, jako by to MMA jako víc pro chlapy, nebo pro chlapy, jo. Tak, no. Jako on ten box se nezdá, ono, když ho někdo sleduje někde na videu nebo v televizi, to oni jak jsou velký rukavičky a třeba nepadne tak často KO, tak to vypadá, že to není tak tvrdý. Ale tak oni tomu říkají jako polštářová jakoby bitva, jo, ale jsou samozřejmě určitý druhy vycpávky, že jo. Ano, ano, ano. Ale jsou to taky granáty, je to tvrdý.
A nápor na hlavu to může být klidně větší, protože když 12 kol se tam dva lidi bijou fakt do hlavy, tak to je mnohem horší, protože třeba v MMA dostane člověk jednu ránu za zápas a hned padne na zem, jo? A pak ho tam třeba někdo zaškrtí nebo takhle, tak to není takový nápor na tu hlavu jako v tom boxu. No. Takže ta příprava toho boxu pro to MMA je výborná, takže pro tebe to nebyl nějak jakoby komplikovaný přechod vlastně? No, komplikovaný bylo, že jsem vlastně začal chodit na tréninky, trénovat s klukama, který samozřejmě všichni věděli, že mám boxerský jako dobrý, ano, jako dovednosti, dobrý postoj, asi, ano, dobrý postoj, umím uhodit, tak samozřejmě nikdo najednou sem, jakoby nechtěli se mnou boxovat, jako proč by se mnou štípali v postoji a riskovali, že jim namlátím, radši mě hned začali kopat a když jsem vyjel nějaký ruce, tak mě hned brali na zem a tam mě začali mlátit na zemi, takže jakoby bylo pro mě strašně těžký najednou úplně se doučit tyhle ty věci, ale zase bylo super, že jsem se přesto přehoup a dneska mě to jako baví hodně a snažím se v tom rozbíjet, co to jde v tom boji na zemi a i kopat co nejvíc a takhle, takže ale těžký to samozřejmě bylo, jako těžký je všechno. No. Jasně. Pojďme ještě zpátky se vrátit, o tobě každý ví, že jsi ortodoxní Sparťan. Vzpomínáš na tu dobu, když jsem já válel na Spartě? Nějaký zápasy si pamatuješ, který ti třeba utkvěly v paměti? Tak jo, zápasy teďka úplně přímo vím, jeden z posledních zápasů Teplice si dával gól hlavou a šli jsme slavit titul, ano. Tak to bylo super, i takhle, já jsem vlastně měl vždycky tebe a Jardu Blaška hrozně jakoby rád, dokonce s klukama na základce jsem se vždycky hádal, že oni vlastně jakoby o tobě nemluvili nějak dobře, že jo, nebo tohle a já jsem se s nima hádal, já jsem jim vlastně se snažil vysvětlit, že ty jsi jakoby naprosto výborný obránce, který tu svoji hru dělá fakt jako dobře a bez tebe by ta Sparta prostě byla horší nebo to a i když, já nevím, si tam pak drknul do nějakého kameramana. Jasně, no, v Teplicích. Ano, nebo tak něco a vlastně on, můj děda, který minulý rok zemřel, tak má chatu na Slapech a hned kousek od něj má chatu Jarda Blažek. A já jsem právě ještě než děda zemřel, tak jsme tam byli na grilování ještě s mamkou, s přítelkyní a takhle. A kolem šel Jarda Blažek vlastně. Tak si koukal. No takže já jsem úplně koukal a říkám, tyhle, to je hrdina mýho mládí. Jo? A ty vlastně jsi přede mnou další hrdina mýho mládí. Děkuju. Jo, takže já jsem třeba vždycky si přál chytit dres. Nikdy jsem žádný nechytil, tak jsem přemýšlel, že až vyhraju v RFA nebo nějaký zápas, třeba nějaký jako fakt důležitý, nebo to, že skočím na klec a někomu hodím dres, aby zažil on to, co já jsem nikdy nezažil, že jo. A že vždycky jsem to chtěl hrozně chytit, no. Hele, já ti můžu slíbit dneska, že samozřejmě se nevidíme dneska naposledy, máš ode mě pro tebe budu mít připravený svůj dres, který ti dám s věnováním samozřejmě. Děkuju. Aby ti to udělalo radost, aspoň že... Děkuju. Abys měl vzpomínku. Děkuju. Davide, jak řešíš se svý špatný nebo horší období, když máš třeba depku? Vím, že je hrozně těžký, když v tom zápase prohraješ, samozřejmě ty těch zápasů moc neprohráváš, ale když se to stane, jak to vlastně řešíš ty? No takhle, jakoby hned ze startu, já můžu mít třeba i depku z toho, že naopak všechno vychází a všechno je super. Protože vím, že když někomu všechno vychází a všechno je úplně výborný, většinou to nejde udržet na dlouhou dobu. Vždycky se musí něco pokazit někdy, takže i jakoby, nevím jestli úplně depku, ale prostě třeba vím, že něco můžu takového špatného čekat nebo to, ale když samozřejmě prohraju zápas nebo jako je toho víc jako špatného nebo to, no tak úplně to rád nemám, ale jako většinou se nad tím musím jako povznít sám, jo, sám nad sebou, ne se s někým radit nebo tohle, prostě já sám pokračovat dál, nevzdávat to a jet dál a ono se to prostě zlepší, no. Stejně jako někdo nemůže být mistr světa 20 let, že jo? Jasně. A někdo nemůže být zase, když bude fakt maka na 100%, tak být ten nejhorší 20 let, jo? Nebo takhle, takže se to prostě furt jít si za tím, co ten člověk chce. Pane, jsme se bavili, že ty jsi měl vlastně poslední zápas 18. nebo 12. března,
spoustu teda zápasů si neměl, protože spoustu kluků ti to odřeklo, nebo prostě to nedopadlo. Samozřejmě ty přípravy stojí peníze, jo. Jak teďka se připravuješ na svůj titulový zápas, který bude v Košicích, bude to nějak, myslím, že 8. října, jestli se nepletu. Ano, ano. Už i mentálně jsi na to připravený? No, ono to je trošku jakoby jinak, že on to není titulový zápas, ale je to boj o to, kdo půjde o titul. Jo, takhle. Takže mně chybí jeden zápas do toho, teďka když vyhraju prostě, tak mám slíbený zápas titule, o titul, tak. Přesně tak. Ale samozřejmě nic se nemění, furt jakoby příprava stejná, makám jako na 100%, co to jde, a psychicky tak nějak jsem na to jako připravený, že jo. Právě naopak mě kolikrát víc hecne, když vím, že jdu s hodně dobrým soupeřem, než prostě s tím slabším. S tím slabším to taky, to může člověk akorát podcenit, jo, všichni očekávají to, vyhraješ jednoduše a takhle, a můžu to akorát pokazit. A když jdu fakt s dobrým, tak ty lidi nevědějí, to i sám poznám, když se bavím s lidma někde, já nevím, v tělocvičně, mimo tělocvičnu, a tam se jich jako, nebo oni se mě zeptají, kdy máš zápas, a já řeknu, s kým jdu a tohle, tak vidím kolikrát jejich výrazy, jako, kámo, tohle, to dáme, to je super, no, můžu pak akorát jenom překvapit, nebo naopak jako je oslnit, dá se říct. No. Takže chápu to správně, jako by se měli fotbalisti, jsme si přečetli ty týmy, trošku jsme zkoumali před tím zápasem, takže ty víš, nebo sleduješ už to Abramoviče, víš, kde má svoje klady, kde má zápory, už víš nějakou taktiku na ně, nebo už, samozřejmě ta příprava k tomu směřuje, že jo, na toho daného bojovníka. Můžeš tady něco prozradit, co bys, jako, no jestli, tak, jestli máš nějakou něco v záloze? Tak takhle, samozřejmě většinou tu taktiku a takhle to řeší hlavně trenér nebo trenéři. A podle situace asi v té kleci, že jo, se to tak rozhodneš. Taky může být to, že ano. Pocitově. Tak, že nejlepší je, když se ten jakoby sportovec, jako já, připraví na všechny varianty. Třeba i bude mít mnohem větší fyzičku než já, co budu dělat, a já nevím, bude mě tahat na zem, tak co budu na té zemi dělat, a bude i lepší v postoji třeba klidně. Prostě nepodceňovat ho nikde. A takhle, jsou zápasníci nebo bojovníci, který fakt jako sledují každý zápas toho soupeře někde na internetu a fakt zkoumají úplně všechno možné a tohle, ale já to jakoby nedělám. Já jsem viděl ten jeho zápas s Milanem Datilinkou a ten mi řekne jako vo všem, prostě. A to byl, první to skočil, a to byl jeden z mála kluků, s kterým si vlastně prohrál, že jo? To je 2 roky nebo rok a půl dozadu možná? Dva roky to bude teďka, no. A tam bylo, myslím, technický KO nebo něco takového? Submise, takže škrcení, no, škrcení arm triangle. No a vlastně dá se říct takhle, nějaký ty kluci to prostě všechno naskoumávají, fakt chtějí vidět každý zápas a tak, a já ne, já většinou právě nechci to tolik sledovat, nepotřebuji zase každý zápas, aby mě to nehodilo do nervozity a pak bych si třeba nějak nevěřil, ale zároveň proto, abych třeba neviděl, že mu to tam tolik nejde, a nezačal jsem si moc jako věřit, že bych ho podceňoval. To zase taky nechci. Právě já ho chci mít jakoby daného v té hlavě tak, že vím, že prostě dobré je, bude to těžký, ale je to reálný prostě. A s tímhle tím pak jako na tu trénu a víc tu taktiku už chci slyšet jenom od trenéra. Že prostě já jsem viděl jeho zápas s Milanem Datilinkou a už jako poznám, jak se hejbe, co je dobrý, co dělá, na co si dát bacha, na té zemi a takhle. A víceméně jako většinu těch věcí vím. A pár věcí, které třeba bych neviděl, co udělal v jiných zápasech nebo to, tak to spíš mi řekne trenér. Jasně. Davide, na YouTube končíme, ale pokračujeme dál na Hero Hero, kde už teď se na vás s Davidem těšíme, a na Hero Hero probereme zážitky z kotle, jaký měl David, probereme Hooligans a probereme taky Clash of Stars, tak se těšte. Čau zatím. Když se dva lidi fakt nesnášej a najdou se pak na tom někde, na tom poli. To musí vypadat hezky. Ano, tak jako Bůh ví, jak to může končit nebo to, ale většinou, co jsem teda hodně zažil, tak hodně kluků, co tam chodilo, třeba nemělo takovou fyzičku, nebyli třeba, tolik netrénovali, spíš jenom jako... Ale měli ráno, jo, třeba. To třeba jo, ale měli to třeba na prvních 20 vteřin, do toho ta nervozita. No, že jsme jezdili na fotbal, jakoby, na výjezdy se říkalo, na výjezdy, takhle. Ano.
tak to byl spíš jako bordel nebo to. Ale já jsem většinou byl klidný tady v tom všem. Já jsem si to nechal až prostě na ty, jenom ty rvačky. Tak jsem to měl jak ten sport. Chodil jsem hlídat na víc míst, většinou na každém zápase jsem byl někde jinde, nějak mě střídali. Spíš když jsem byl na hostech, že když tam byl Baník Ostrava, tak tam byly jaký perličky, to bylo... Ale pak se tam strhla velká rvačka, velká mela, protože nějaký kluci od nás ze sekuritky, tak měli provokovat je tam.